Dárek, párek, lidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa. A dneska je to zase z těch sérií update to Clash of Clans. A dneska to nebylo jakože takový velký update. Je to vlastně jenom 5x nebo 4x, teď nevím. Zrychlený trénování u Barbariana a u Draka. U Barbariana je to 4 sekundy, to znamená 4, 8, 12, 16, 20. Jo, je to 5x rychlejší. A u Draka taktéž, to trvá jenom pouhých 6 minut. Takže doufám, že toho využijete a já toho tedy využiju. Barbarian tedy se trénuje jenom 4 sekundy, což je fakt bomba. Ještě jsem nic takového neviděl. No a když si boostnete tedy ten barák, tak to trvá 1 sekundu. No a když budete najednou trénovat všech 200 Barbarian nebo 220 podle toho, kolik máte místa, tak to bude prostě taková armáda, která jde od těch baráků, jo. To prostě jedna sekunda, to už jsem viděl video a je to fakt boží, ještě chci na to taky zkusit udělat. A Draka hlavně tedy, jak jsem říkal, využiju v Clan Wars, když to trvá 6 minut. A taky hlavně na donate, když už jsme u toho mohli to trošku i snížit tu cenu, jo, aby byla prostě akční cena, ale aspoň něco, furt lepší než nic. Taky už vznikly nové jména, nebo spíše útoky taky, právě na Barbariana a na Draka. Já jsem si ho tedy pojmenoval Bargons, je to vlastně Barbarian a Dragons, takže to dává trošku logiku. No a vlastně první co je, tak vypustím Barbariany, jak už jste možná viděli nebo neviděli. A aby vlastně zničili okolní ty budovy, popřípadě i vylákali Clan Castle a zničili. No a pak vypustím draky, mám tedy 3 rage spele a 1 healing spell. Takže, jak jsem říkal, Barbariany zničí okolo a draci se vlastně dostanou dovnitř, aby to tam doničili a prostě udělali jakože dragon attack. A teď jsem začal už s těma drakama tedy. A pak jsem pustil tady dovnitř ty draky, jak už jsem říkal. A už to prostě jelo. Sice jsem v tady tom ataku moc nezvítězil, nebo ty draci šli zase dokola, protože už mi vážně jakože lezou na mozek, přijdou mi divný. Já jim tam udělám takový hezký prostor a oni se vždycky dostanou až na kraj a jdou zase dokola. Tak nevím, jak jim to tedy myslí. Každopádně jsme tedy i tak dali 2 hvězdy díky Kingovi, kdyby nebyl ani on, tak ta jedna hvězda by tam byla. Tak jsem to tedy dodělal s těma drakama, pak jsem vysadil Kinga, bál jsem se, jestli nepojet taky náhodou okola, protože Queenu jsem neměl. Tak jsem radši vysadil i Barbariana, aby jsem čeknul, kam půjde ten malý Barbarian a pak bych vysadil toho Kinga. No naštěstí šli tedy doprostřed, zničili tu Talho a bylo to. Tak jo, to myslím, že by pro info takové bylo všechno. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, zbořte tam like nebo odběr. A určitě mi napište hezký komentář a Petráček se s váma loučí a říká zdárek párek.